Nazar. Co je ty trotle? To je úplně. Co je? Co je? No, minulý týden jsem poprvé zabíjel králky. Co měli policie? Co měli policie? Tak jsem zkusil zabít první 4 králiky. Jednoho si vzali příbuzný, co mi tady byl pomáhat, tak si vzali jednoho králika. Jeden tady zůstal, že se jeden známý se ho chce vzít. Samce do chovu, ten bílej tady zůstal. A zbytek už je z mrazáku. No, musím říct, že zabíjet kuřata je milionkrát jednodušší a rychlejší. Tady furt nevím, jak to správně udělat. Kde říznout, kterou kost jak zlomit. Nechce se počkat zase. Ale přežili jsme. Měl jsem takovou tu... Já nevím, jak se to jmenuje. Ne pistoli. Ale prostě tady mezi uši prostřelit, aby to treflo mozek. Co se mi neúplně dařilo. Podříznout. Vykuchat, sáhnout z kůže. No, kuřata jsou jednodušší a baví mě víc než králice. A s králikama se hrajou ty kuřata, mám fakt jakože je přímo krmit, zkontrolovat, jim to hasne. S králikama se tady hrajou také takový divnější. Tak teďka je akorát ještě potom všechno vyčistit a přeházím je zase na zimu. Nevím, jestli to vidíte. Tam to ukazuje. Takhle aby to bylo. Zase, že bude, tady budou mít žrádlo asi tam dole a tady budou samice a dole samec, aby když mě bude chtít ohodit, tak ohodí oblečení na mě. Tak to je takový, že musím ještě tohle stošilo vyčistit. Tady dá zase přepážku, aby z toho byly bakotce, přeházet je, tohle z toho dám asi tady zatím na bok, že toho si pak odvezu a tady budu mít i dospělý. Tak to je takový další. No ty zase pelicháš, ale ty pelicháš snad furt. Celý léto přepelicháváš na léto a pak zase po létě přepelicháváš celou dobu na zimu, viď? Nebo trotlové. Jsi vzal domů nejradši, tam už se jednou byl, tam se ti moc nelíbilo. Teď jsem aspoň zvyklý. No a jinak, kdyby vás to zajímalo, teď mi přišlo, po druhé mi přišly peníze z toho, z YouTubeka, tak jsem zjistil, že zatím, za to je asi nevím, půl rok, tak to přesně vydělalo na tuhle tu pistolku. Tak kdyby vás to zajímalo, kolik se dá vydělat, tak díky vám mám tuhle tu pistoli v ozovkách zdarma. Jenom za to, že tady točím videa a vy na ně koukáte. Takže za to vám velký díky. Vím, že mě to vždycky zajímalo, kolik se tam dá za to vydělat, tak jako nějaký drobný, jo. A teďka vás musím nakrmit, viď? Vyčistit, nakrmit a asi vás rovnou přeházím. Ať jste připraveni na zimu. Křepelky už, jak je zima, tak přestávají snášet úplně. Takže teďka místo těch asi ještě jedna křepelka chcípla, samozřejmě zase samice, nebo zase slepice, takže mám asi 6 vajíček, ale teďka snáším asi 2-3 vajíčka jenom. Tak ještě tam zkusím asi dát právě nějaký ten polikarbonát, aby tam měli aspoň trošku víc tepla, aby ani nefoukalo ani zepředu. Takže tu jednu stranu budou mít jako zavřenou a druhou stranu budou mít normálně otevřenou, tak jak to bylo doteď. Ať si můžou vybrat, jestli chtějí být jako zalezli někde tam, kde na ně nefouká, anebo normálně. Žádlo mají tam, kde na ně nefouká, budu mít v druhé části. Takže napít se na chvilku to zvládnou. A potom je nějak, koupím nějaký plyny nebo na štěpku tady něco a přemístím do toho kurníku. Tak to jsou zatím takový plány. Myslel jsem, že bych dneska na pozemek, ale možná se půjdu jenom projet na motorku, že mám být hezky. Protože jsem nějak poslední dobou nemám náladu vůbec něco dělat, nebo vyjít vůbec z baráku. Tak chodím vždycky jenom sem si pora s králikama a tím dobře mě vlastně. Do práce z práce nějak, vůbec se mi nic nechce. Pelicháš úplně strašně, ale. Pelicháš úplně strašně. Jsi z podpora, víš? Že si necháte hladit furt. Tak nic, bude zase co dělat. Tak se rozdělený. Jedna samice, druhá samice, nevím, jestli je vidět. Samec, zrádlo a tady je mladěs. Takhle tady mám už všechny připravené na zimu.
přepelky, ty jsem... Vodě, jak jsem je vybil, tak to zkusím donahrát na mobil. Dnes jsou tady všichni hotoví. Všechno vyčištěný, připravený. Přepelka se zabrousil dvířka, aby šel zase otevírat, že to už jednou rukou nešlo. Dostala se kousek jabka všichni. Tohle tady dostala hromadu sena. Že přijde, že má nějaký potlačený tlapky, tak ať má na čem sedět, ať si může udělat nějaký hnízdo nebo něco. No a jinak asi mám všechno ready teďka, akorát z toho vyhodil tamhle uklidit plachtu, kde jsem zabil králíky, tak už to uschlo. Tam mám pověšený i právě ty kůže. Pokaždé, když zabijím králíky, tak si schovám kůže z nich. Nechám je uschnout, že pošlu někomu na vyčinění. Že nepomno, tak se jmenuje. Ale zatím se to neudělá ani jednou. Tak mi tady takhle vysaje furt kůže. Tohle jsou teďka čerství. Tohle je třeba z posledního zabíjení, ta už je suchá. Minule mi teda na ně trošku mi na ně skočily ty potkani, tak to bylo trošku okousený od nich, ale snad dobrý. Tamhle třeba je vidět. To je první zabíjený. Celá, i ta kůže je celá od krve, jak se mi to nedařilo. Tady takhle byly vždycky pověšený králek za nohy. A kýbl pod tím. Tady když tak připravený, aby se dalo zabít, nechat vykrvit jeden předtím, aby se tady dal potom pověsit rovnou a zabít. Aby se trošku urychlilo. A nakonec jsme to nepoužili, jsme tady byli dva. On mi radil, co mám dělat. A já jsem se tak nějak snažil to, se to naučit, abych příště už nemusel nikoho trovat. Ale není to, furt to není vůbec něco, co by mě zabilo. Je to jenom takový to, že vím, že musím a chci to udělat nějak, aby ten králík co nejméně trpěl. Ale to ještě bude chvilku trvat, než se mi to podaří nějak jako fakt humánně, tak jak bych chtěl. A nějak se to člověk naučit musí. Tak uklidí plachtu a mám asi na zahradě všechno hotový. No ale hlavně bych chtěl všem poděkovat, že koukáte na videa. Snad vás to trošku baví. A teďka bude zima, takže to asi nebudu mít moc co natáčet. Jediný co, že jsem objednal teda dřevo na tu boudu na pozemek, tak to mě stalo 54 tisíc. Nakonec jsem objednal KVHčka někde z Hradce, takže doprava asi 5 tisíc, ale to byly nejlevnější, co jsem našel. A takže to asi budu muset, že to přijde možná za měsíc, takže to asi budu muset dělat letos, protože aby to tam nezůstalo ležet přes zimu. A bojím se, že kdybych tam nechal ležet, tak ať to přikryju jakkoliv, tak ta vlhkost prostě by to dřevo by pracovalo dál a skrotilo by se, takže asi budu muset nějak i teďka, kdy bude krátký den, tak prostě nějak si vzít asi dovolenou a zkusit tam nějak prodloužit si víkend a zkusit to udělat, aspoň to dostat pod střechu, ať na to neprší, ať je to smontovaný dohromady aspoň trochu. Tak to je takový hlavní plán na letošek, nebo jediný plán na letošek a pak příští rok. A taky asi jediný, co asi můžu natáčet, protože zbytek to už bude klasika, přijdu, nakrmím, zkontroluju, jinak se tady na zahradě asi dít nic nebude. Tak díky za každý like, subscribe nebo odběr, za to, že se na to koukáte a zatím se mějte. Čau.